Dobrý den, jmenuji se Vašek a společně s Rossmann jsem si pro vás připravil krátké dechové video, které vás uvolní, uklidní a utiší. Položte si ruce na břicho a plynule se nadechujte nosem. Vnímejte prostor mezi rukama, v bocích a v zádech. Postupně si posuňte ruce výš na dolní žebra a nadechujte se tak, abyste cítili, že když se nadechnete, zatlačí dech do vašich rukou. Stejně tak, jako nahoře, když položíte ruce na oblast klíčních kostí. A teďka spojíme všechno dohromady. Od břicha směrem přes žebra nahoru k ramenům. Několikrát za sebou plynulý nádech a plynulý výdech. Pro uvolnění budeme dýchat pravou a levou nosní dírkou. Ukazováček prostředníček opřete mezi obočí, zavřete pravou nosní dírku a nadechněte se levou. Vydechněte pravou, nadechněte se pravou nosní dírkou, otevřete levou a vydechněte levou. Tento cyklus opakujte v plynulém dechu. Jednu nohu otevřete, vyrovnejte se v zádech, stejná ruka chytne nohu a protáhneme se v úklonu k stejné noze. Vnímáme plynulý nádech a výdech. Pak se vracíme a s výdechem se přetáčíme oproti ramenu. Znovu se s nádechem vrátíme a ještě jednou se ukloníme a zůstaneme tady a plynule dýcháme. Vyměníme nohy, otevřeme druhou a znovu se s výdechem ukloníme k noze. Pak se vracíme zpátky a otáčíme se za protilehlým ramenem. A ještě jednou opakujeme, znovu se protáhneme, plynule dýcháme a pak se vrátíme zpátky a zůstaneme sedět. Děkuji vám, že jste společně s Rossmann sledovali toto video, které vás uvolnilo, uklidnilo i utišilo. Každý den, třeba 5 nebo 10 minut, zkuste strávit s tímto videem.